všechny postavy a události jsou vymyšlené, v pořadu padají sprostá slova, takže by se na něj neměl nikdo dívat. Bojíme se, že ho někdo mohl unést a pořád dokola znásilňovat a pak mu utrhnout genitálie. Srdečně vás již po třetí vítám u Kusu dřeva pravdy. Momentálně se nacházíme v jakési základně těchto mladých delikventů a mezi nimi se nachází i Bart, který má údajně právě klacek pravdy u sebe. Měli bychom teď vyléčit to ležící sádlo, takže na to se okamžitě pustíme. Příkaz společníkovi, heal him! Teď nevím, jestli se tam na zemi jedná o kokeš obecný, anebo o cukr obecný. No, sádlo jsme vyléčili, ale sádlo zůstalo na zemi. No, rychle nahoru. Nevím, co je tady tohleto bílý. No nic. The Wizard King is done for. Take out the new kid while I go upstairs and make contact with the King of Hell. No nahoře mají princeznu Kenny, takže musíme okamžitě zasáhnout, než jí znásilní. Protože víme, že to je Jimmy nebo Timmy. Jimmy má často stopořený penis, to jsme viděli v jednom díle. Příkaz plečníkovi, dračí řev, to nechci. Čím my to můžeme měnit? Jo, pisplná hněvu, ne, my potřebujeme dračí řev, to je přesně vončo. Tak, ten štít tady, můžeme to asi střelit, možná něco dostaneme. A ještě jste mi psali, teda vy jste mi to nepsali, já na to samozřejmě přišel sám, že když před soubojem na někoho prdnem například, tak už je potom omámen nebo zhnusen nebo něco podobného. Dobrá, tady možná, jak tady skáče tvík, možná můžeme použít pěst plnou hněvu na tamto? Asi ne, tak víte co, jak se tam dostaneme? Momentíček, Genius musí trošičku přemýšlet poprvé v životě. No, každopádně můžeme vystřelit klidně do toho, ale to je marný. A do tohohle blbečka můžeme střelit, do tohohle taky můžeme střelit. A teď už možná můžeme použít pěst plnou hněvu. Tak to uděláme, co říkáte? Takže, ne. Ježišmarja, tady než se... Jo, konečně, tady než si uvědomíte, co je na jakým tlačítku, tak to kurevsky trvá. A bolí vás z toho trošku hlava a prsty. A ego vám to snižuje, protože si uvědomíte, že nemáte dobrou paměť a jste úplně blbý, jako já. Takže, nechcete si mě přidat na Facebooku, přátelé? Potřebuju, abych měl nové perky. Ježišmarja, to je amatér, on má tu pálku, kterou jsem já měl tak před 10 lety. Ta už se vůbec nepoužívá. Tak jo, Elfie Antimag. Víte co? No, dáme mu Ryu i Shenbou. On se nabíjí, takže asi by bylo dobrý ho zabít co nejdřív. On je imunní, no jako za stolik mu to nevzalo. Odměna přírody, no tak to posed přírodu teda. Kladivo bouří, ono to zasáhne oba dva tyhle ty. Protože jak už jsme zjistili, tak hlavně vertikálně to útočí a já to neskyhl. Protože jsem se drbal na levém koleni a úplně jsem na to zapomněl. Dobře, on se obrnil. Už umím vracet údery, no nic, víte co, půjdeme první radši na ně. Tomu hledám těžký úder, 164, wow, tak to byla dobrá jednotka. Opravdu radši půjdeme na tyhle ty. Jak bych je nazval? Nebál bych se je nazvat například malými kolibříky. Patolízaly, jo, malí patolízalové už jsou mrtví a teď se postaráme o tohodle elfího antimága, kterýho jsem asi trefil do kulí, ne, asi jsem on trefil do kulí, no ano, použil jsem Rochambeau, takže jasný, že dostal odmužnění pořádný silný, takže ano, nedivím se vůbec, že tam už leží tak dlouho, klidně bych to zopakoval a já to taky zopakuju, protože jsem Magor, 1, 2, 3, výborně, 55, no jo, on vypadá jak někdo z Mad Maxa, no, a to je fakt dobrý, no, jak on jenom leží. Po Rochambeau, to jsem dobře vyupgradoval, že? Že, děcka, konečně něco jsem udělal dobře, vyplatilo se to Rochambeau zlepšovat.
113 na něj, on má velký armor, tak je lepší používat těžký úder, no. No super, ten se ani nezvedne, to je jednoduchý boss fight. To je jako mít sex s ženou, která jenom leží v té posteli a nic nedělá. Jo, to je úplně stejný. Neužijete si to, něco, co byste si měli normálně užít, si neužijete, takže nemám radost z tohoto vyhraného souboje. Vítězství! Takže, výčepní ho vousy, ok, proč to má u sebe, nevím, ale vezmu si to, protože jsem kleptoman a beru všechno, co vidím! My Češi to máme v krvi, když to i náš bývalý prezident měl v krvi. A ještě něco tady nenajdu? Jasně, že najdu, jo, to už máme. Já jsem už pobral tolik nových věcí, že se pak musím podívat, co všechno tedy mám a nemám. Tam ten lustr jsme mohli schodit, ale to spíše slouží k tomu, aby to ubralo životy nepřátelům, ještě než se pustíme na souboj. Peníze, klíč k Jimmyho garáži, perfektní, tam se pak podíváme. Ale prvně ještě zajdeme sem. A, tady mají kejnici, dobře, víte, co my uděláme? Můžeme to střelit tady, jasně, že můžeme, teď se to odrazí, jasně. A mohlo by mu to něco ubrat, ne? Počká, tady tohle? Proč to světýlkuje? Počkáte, tak... Ano. A co bude následovat? To je sice všechno krásný, ale to jsme asi měli udělat... Ano, teď můžeme nahoru. Můžeme nahoru, ne? Proč bychom nemohli? Aha, tak je to asi no go, nemůžeme vylézt nahoru tedy, jo, můžeme. Tady máme ten malý žebřík. A tady máme jako, co? Tady asi nic, ne? Tak proč sem lezem? Proč sem, kurva, lezem a ztrácíme čas? Tak jo, já si prtnu na něj. To je podvod, ne, to teda podvod není. A doufám, že hned bude mít zhnusení. Počkej, tak musíme to nějak promyslet. Musíme to nějak promyslet, něco s tím lustrem. Musí to na něj spadnout. Musíme to na něj schodit. No, jasně. Aha, tak už tomu rozumím. Tak až teď tam musíme vylézt, dobrá. Dobrá. Už tomu rozumím, že na něj nemůžeme hned tak zaútočit, tak přeci jenom to k něčemu bylo. Veškerá tahle ta těžká práce. Ne, neprk na to, prostě to znič. Ty vole. No, konečně, sláva výletu. Teď už to jenom tady, jo, ziplinový služby, perfektní. My bychom asi nevylezli na tu postel, no. Nevím. Úroveň 5? Máme úroveň 5 a to je sakra osvěžující pocit a máme novou schopnost. Vyrazíš proti nepříteli hlavou napřed, čímž zredukuješ jeho brnění na polovinu, odstraníš štít a přivodíš snížení obrany. Tak to si dokážu představit, jako že to bude první věc, kterou udělám, když půjdu proti nějakému silákovi a vylepšíme si Rochambeau na maximum. Výborně. Tak jo, co máme v tom inventáři? KKK brnění, to přidá 8 brnění, vyléčí 15 HP každé kolo, když si vybaven obouruční zbraní, což já jsem, pokud se nepletu. Pokud používáš luk, ne, tak to nechci být lesní elf, opravdu. To ne, to si necháme míč na vybíjenou, stejně to nepoužívám vůbec. Akorát bychom si tam mohli dát nějaký ty nášivky. Útoky na dálku udělí 5 více poškození, to nechci. Vyléčí 5 HP každé kolo v boji, ale to je dobré. To si klidně dám a rukavica, no jo, rukavica modifikovat, ale nepotřebuju, no. I KKK helma jde modifikovat, jo. Dobře, já jsem spokojený. I když tohle to není obouruční, tohle to vlastně není obouruční, takže nevadí. Musím to prodat všechno, abych v tom měl už pořádek, kruci svato prdelo, takže jop. Butters, já myslím, že už můžeš slést. I can't get through. The door appears to be enchanted, so I can't turn the knob. You can't hold the doorknob, Bard. That's cheating. Yeah, I can. I have the stick of truth, which means I control the universe, and I say holding the doorknob is okay. Can he do that? He has the stick of truth. He can do what he wants. Damn it! There's got to be another way into this room.
Kenny je teď tvůj společník. Nemám zájem, projdi přes podkroví, jo, tak to potřebujeme ten žebřík. Tak jo, já si potřebuju teď spíše Kennyho, aby ukázal bradavky. Jo, aby ukázal bradavky. Pojď si pocucat tyhle ty bradavečky. Mlíčko tam je určitě. Nikdy nevěřte, že nám nebo chlapům, který vám zadarmo ukazují bradavky, vždycky je to past, pokud je to zadarmo. Takže ne. Takže už tady vidím ohýnek, to je dobrý znamení. To je moc dobrý znamení. Tak, tady máme snowboard od Ester Ledecký. A tak, klasická destrukcia. Tak, ale můžeme vylézt po tom snowboardu, ne? No jasně, že můžeme. Počkat, proč neslyším hudbu? No, dobrý, no, konečně se maestro vrátil ke svému hraní. Tak jo, musím do toho prvně střelit, že? Tak, prvně to zničím a teď musím použít dračí řev. Ne, tu druhou věc potřebuji udělat, pěst plnou hněvu. Už trošku si zvykám na to. Tak, jo, my jdeme proti krysám, jo. Kenny, vytáhni spod prdy, kterou vlastně nemáš, ten jed na krysy. Tak, jak jsou na tom ty krysy, já vůbec nevidím jejich statistiky. Jo, tak ty jsou úplně v pohodě, co kdybychom je nakopali do kudy. Takže dvakrát takhle, výborně. Už je zhnusená ta krysa jako já z vašich komentářů. Asi použiju normálně luk. Pokaždé, když vidím srdce, tak musím střelit. Jo, dobrý. Láska je nakonec dostala, ty vole, ty jsou rychlý, to nestíhám vůbec vyvrátit ty útoky. Ten druhý teda. Jednou, dvakrát, to bylo pomalejší, ale dobrý. Kenny, no. Dokonči, co jsem začal. Jo, ještě jednou. Ty vole, ty. Tvoje skoky jako od Taryho. Kurňa, ty jsi taky z Ukrajiny, ne? Tak, jo, tady to hned můžeme, ježiš, no, nestihnu si prtnout, nestihnu, ještě před fightem. Tak jo, sundej tu helmu, tady nejsi na kole, ježiš, já tak nesnáším ty hipíky. Brnění krát dva, no tak to bychom mohli použít, jako ten protiútok je úplně zbytečný, mohli bychom použít toho býka. Drž levé tlačítko myši, dokud neuvidíš červenou. Ty vole, to je zase nesmysl. To je zase jako, to je úplně vágně popsaný vždycky. Mám začít, mám to držet hned, když už začnu, nebo... OK, tomu bere opravdu hodně životů. Jako to beranidlo mě docela sere. No špatně jsem se tomu vyhnul, on má docela velký poškození. Či se vyléčím, dám si léčivý lektvar malý klidně. Cheesy puffs budou stačit, ty sírový koule. Tak jo, musíme, ty vole, ten jeho armor 1,70, cože? To je dost, to je sakra dost, takže použiju královský polibek, drž levé tlačítko myši, dokud Kenny jiskří. Dokud Kenny jiskří, ale je zhnusen teď z toho polibku, ne? Za 106. A Kenny má jedno HPčko. To je dobrý. Tak, obrana snížená, aspoň o něco, zhnusení tam pořád je. Charm. Zkusíme charm. Co to udělá? Pocucej. Útok snížen, megalulec, tak to jo. Jo a ještě můžu pořád atakovat, a i když to bere jenom jedno HPčko, Takže, ten už je v KOčku, Kenny. Ne, on se vždycky tak napřáhne, já už myslím, že útočí, to je na prdel, tohleto, to je na prdel. Tak, perfektní, elfí kněz už se nám moc nezmůže. Takže to je v pořádku, naprosto dostane dva lehký údery a klidně bychom to mohli dát na jeden zátah, super. No to beranidlo mě sere, drž levé tlačítko, dokud neuvidíš červenou, to je jako... Vágnější instrukce jsou fakt už jenom od IKEA.
když si koupíte nějaký jejich stůl, more. No, takže dračí řev, pěst plnou hněvu potřebujeme. Ne, to zase, ne, tohle to, tak. Ne, já nechci přicházet, já chci vystřelit, ty vole, tohle to je fakt na hovno, vám říkám. Ty tlačítka, a nejhorší je, to je jediný, co bych této hře vytknul, že v nastavení grafiky nemáte skoro žádné možnosti úprav a nemůžete si ani přeřadit klávesy, což je taky docela na hovno. Ups, to jsem nechtěl. Takže nášivka luku a šípu, a to zrovna nepotřebuju moc. Steroidák, jo! To jsem já přímo chimpoukem. Tady ještě můžeme rozbít tohle. Úlomek keramiky, super, perfektní, prodám. Tak padáme odsud. You've nowhere to run, Bard. Give me the stick of truth. Take it from me if you can, Wizard King. Step forward now and fulfill your Step forward now and fulfill your Step forward now and fulfill your Your daddy. Step forward now and fulfill your Your daddy. Step forward now and fulfill your Your daddy. Step forward now and fulfill your destiny. You are no match for a grand wizard. The stick belongs with us, and I shall use every bardic power in my class to keep it from you. Fine, you want to throw Dambra? Kick his ass, douchebag. Who is douchebag? That's Sir Douchebag to you, and he's about to teach you some manners, bard. Ho, boss fight, i když já blbec pořád nemám toho buttersa, který by se mi mnohem více hodil. jo, super. Klaunské krysy. Tak, nemůžeme na něj použít to beranidlo zatím, tak by se mi hodil Butters, aby použil na tyhle ty tři krysy. A ten jeho blesk, jo, to by bylo tak moc perfektní, baby. Tak nic, no. Můžeme útočit přímo na něj, ale počkáme si, až zabijeme ty jeho zvířecí kumpány. Slabý jako Ježišmarja, on tady používá nějaký bardí schopnosti. Mačkám to, Dčko, mačkám. Jsem probuzen. To je jak Jigglypuff z Pokémonů spící. Aha, i ta krysa spí. No nic, já zkusím ještě jednou to beranidlo. Drž levé tlačítko myši, dokud neuvidíš červenou. No to je pitlovina. Začni. Jo, tak jak je tam napsáno začni, tak mám začít držet to levý tlačítko, jo? No dobře, tak jo. 126, to není úplně špatný. Kenina už by se mohla probudit za chvíli. Já myslím, že to bude jednoduchý, ale zdlouhavý fajtík. Tak jo, já se zaměřím na Jimmyho. A Kenny půjde na Chrisu. Ježišmarja, dobře, tomu jsem se vyhnul. I tomu snad. Zvýšení energie. Příliš mnoho energie. Jo, to mám já, more, proto točím gameplaye. Aha, já jsem se posral, protože mám moc energie. To je v pohodě, co střeva nevidí, to srdce nebolí. Takže léčivý lektvar si dám jenom tady nějaký malý. To je OK. A mám PP, nemám PP na Rochambeau. Tak jo. 126, no bude to zdlouhavý, ale zmákneme to, ne, že ne? Já bych použil šarm na něj, jak mu trošku snížíme útok. Verle, pane retardátor, odhoďte ty berle a pojďte si šáhnout. Ty, on se ani nepodíval, on ani neměl zájem. Ale i tak to na něj zapůsobilo a útok byl snížen. Vyměníme kamaráda, my si vlastně můžeme měnit kamarády, já jsem taky debil, já zapomínám. Dobrý, to je další chyba, kterou jsme udělali, teď už víme, že ji dělat nemáme a taky ji dělat nebudeme. Takže, teď už vím aspoň, že to jde, super. Ještě jednou si přečtu to beranidlo. Brnění na polovinu odstraní štít. Jo, to je dobrý. Takže, teď už mu dáme Rochambeau. Tak a ještě Esko. Jo, to bude za hodně, skoro 200 poškození. To je velice povedený. Já použiju s Buttersem kladivo bouří. Nebo ne. Kladivo bouří, jo. Kladivo bouří jsem chtěl. To je jenom levé tlačítko, až to zazáří.
teď. A Krisa není mrtvá, jo. Jo, teď jí to vrátím a je mrtvá. Jenom protiútoky stačily. Dobře, já už teď nemám žádné PP. No, myslím, že je lepší dávat těžký útok, ale jako má to zhnusení, tak skoro ani nebojuje, což je pro mě ideální. Tak, klepni ho. Tak. Dobré, dobré, obrana snížená, on už, ne, za chvilku mu uletí i ten čepec. Co si večerníček český, nebo co, že máš čepec z novin? Nekopíruj český pohádky, jo? Tak, 126, to rád vidím taková čísla. Jak je pořád zhnusen, ne, ukolébavka, ne. Zase tady hraje ten svůj šiťácký setlist, který ho nikdo nezajímá. Nekoupil jsem si VIP lupeny, abych měl exkluzivní místo v kotli na tvůj slabý koncert. Hňupe. Tak, Jimmy Bar. Kurňa, malem jsem vylil zase tekutý roztok na svůj rozkrok. Tak, už to neudělám, já mám vždycky piky nebezpečně blízko sebe, když natáčím a často se poliju, no, ale v těchto vedrech je to někdy potěšující, jo, je to dobrý. Vina, chicken dinner, berle slabosti, no, on je pořádný slabko. Tyjo, že bychom použili berly od Markina Roty a mlátili s kým další. Aha, výtržníky, takže počkej, obušek bouchání můj, 53 až 75, a on nám to má hodně dobrý bonusy, no. Tak to určitě ne. Ne, nechci rukavice lesního elfa, děkuji. Takže elf, videohra, truhlička, čapka lesního elfa, já nechci ty blbosti lesních elfů, protože to je na Luka Šíp a to já nechci. To já nepoužívám. Nezájem. Najne. Já bych chtěl ještě zkontrolovat tu jeho garáž, ale to můžeme udělat někdy potom. Vrátíme se do Kupa Keep. Protože tam je kupa srandy. A dřevo pravdy je zpátky, kde má být. Great job, men. Douchebag, for your heroic deeds and valiant self-sacrifice at the great battle of the giggling donkey, I hereby make you an official member of the kingdom of Koopa Keep. Welcome to the KKK. It's getting late. The Grand Wizard needs to go night-night. Okay, Mom, thanks for pointing out bedtime for everyone. It's a school night, hon. You and your little druid friends need to... We're not druids, Mom! We're fucking warriors and wizards! Oh, that's it. You're going to bed. The rest of you better get home, too. No jo, kdo to nenáviděl, když jste se bohatě se svými kamarády bavili a najednou přijde vaše matka, která hrála v německém fetish pornu a řekne vám, že už máte jít spát, protože zítra je škola. Je pozdě, máme nový úkol a ani nemůžeme využít Timmyho Retard Express. Protože už je taky doma. Timmy, Jimmy, já se to nikdy naučím, ty jejich jména. No ale je pozdě. Už mi nadávají, ale já bydlím hned vedle vlastně, takže to je naprosto v pořádku. Že bychom šli vykrást někoho, všude je zamčeno. Tak, koho pak to tady máme? Chimpo, come on! Dobrý. Dík, mojí garáž už jsem zkontroloval, nebo ne? Já myslím, že už jsem ji prohledal. Nebo taky ne, máme tady truhlici. Surfařová paruka, to jsme si vzali. Když jsme se stěhovali. Dobrý, no. Můžeme dát pryč ten sníh taky. Lektvar síly. Vůbec nepoužívám ty lektvary. Ale měl bych. Když bude nějaký těžký boss fight, tak ty lektvary síly a rychlosti se určitě budou hodit, ale zatím ne. Tady mě máte! Já, I will go straight to bed! Jdu hned do postele. Tady jsme to neprohledali, cože? To byla první věc, kterou jsme udělali, ne? Ne, neudělali vlastně, my jsme šli hned ven. Takže ještě trošku obereme rodiče. Protože to děcka dělají prvních 18 let života. Někteří klidněji prvních 30 let života. Pokud jsou to mamánci. A preferují Mama Hotel, pětihvězdičkový. Tady jsme se avšak vysrali, jo.
Tady hnědý skvrny ještě indikují, že jsme tam byli. Perfektní, tak jdeme do postele, to je úplně jako ve Fractured Butthole, no. Good night, little man. I hope you're as happy as we are. Everything is going to be better now that we're in this quiet little mountain town. Having the dream again. Okay, this is dreaming. What's happening? Oh, Jesus! Jesus Christ! Oh, can we try the big silver one again? Oh. Ne, já jsem myslel, že anální sonda přijde až později v příběhu. To už je teď hned? No to je avšak velmi zajímavý překvapení. Neříkám, že nemám radost. Tak. Kurňa, to jsou jako testéři pro nějaký sex shopy a tady to testují, než to jde do prodeje, nebo nerozumím tomu. Ale úplně první díl South Parku je vlastně o tom, že Cartman má v prdeli satelit, který komunikuje s mimozemšťany. This is the kind of stuff you put up with living in a remote little mountain town. At least we don't have to deal with traffic. Hey, you broke free. Kid, you have an incredible control of your asshole. Get me loose too. Jo, já jím hodně mexického jídla, takže ten svěrač už není co býval. Musíme pomoct Stanovýmu fotrovi. V jednom díle jsme zjistili, že to je zpěvačka Lord. Tak, do čeho musíme střílit? Jo, z Volkve my se teleportujeme pomocí mimozemské sondy, no to je avšak skvělý. Drž F k aktivování sondy a myš, ježišmarja, další tlačítko, to si děláte ze mě prdel, ne? Ne. Na vysílač, počkat na tohleto. OK. A co dál? Teď se můžeme teleportovat. Klidně se. Dobrý, ale já se potřebuji teleportovat. Aha. Jo, potřebuju tady to asi vypnout nebo něco, jasně. Ježiš, další, no, anální sonda. A my jsme to deaktivovali, takže to můžeme i tady. Ne. Můžeme jít dál nebo nemůžeme? Počkat, ještě tady můžeme něco pobrat, yes. Mimozemská helma, tak to jsem rád, že jsem si toho všimnul. Nebudu lhát, tady ty embrya ještě. Fox Mulder měl celou dobu pravdu. Ne, proč jdu ven? Já jsem ho nezachránil, já jsem debil! Ne, počkat, ještě se můžu vrátit, tak dobrý. Vše není ještě ztracený. Ten Alan tady, to kladívečko jeho mimozemský, já se jdu vrátit ještě. Já myslím, že když půjdu úplně doprava, tak tam ho můžu nějak osvobodit, ne? Protože naším momentálním úkolem je najdi řídící místnost. Aha, OK. Tak jo, tak jdeme tady. Tady je ta cesta. Nevýšli si rady v testu. Železo ukáže ti cestu. Tak jo. No tak já použiju zase teleport. Mimozemská sonda, podržím F. Dám to tady. A objevím se tady a vyjebu s tím a uteču jim. Tak asi budeme bojovat, no. Bylo to nevyhnutelný. Tak, kde je kurva bratr Foxe Muldera? Vraťte ho. Tohle to je výborný. Tak jo, už se těším, až nakopu ufouny do koulí, protože málo kdo se může pochlubit tímhletím achievementem. Tak, zkusíme to, jo? Beranidlo. Začni, mačkám to. A už to umím, výborný. Tak zas tak těžký to není. Jenom blbec by to nepochopil. Tak jo, vesmírná medicína, Dobře, perfektní asi. Tohodle už... Dáme mu dva lehký, protože on nemá armor, takže to bude lepší.
Jo, to beranidlo je fakt dobrý, ne, že ne? To si asi budu vylepšovat. Ať to má ještě větší účinek. Doufám, že už se mi pořádně nabije pípí. Tak, jednou a... já bych chtěl hitovat třikrát někdy s tím. Tak, taky. Ježiši, 60 HPček. Tak to budu potřebovat velký léčivý lektvar, tak sníme tohleto hovno s marmeládou klidně. Dobré, a ještě stihneme zautočit. Takže to už by... No, 0 HPček, tohleto číslo já rád vidím. U emzáckých parchantů. Nechce on do koulí, Anton stejně má ještě armor, takže by to bylo zbytečné používat Rochambeau. Jednou, dvakrát. Výborně. Tak, možná když použiju, mě by zajímalo, když teď tam těžký úder. A jeden život, nemá nějakou dotku, má dotku, ne? To by ho mohlo, ne, on má dotku, ty vole, to mě poser. Měl dotku. Měl dotku, takže mimozemský paprskomet, zbraň. You what, mate? Děkuji. Ještě něco tady máme, ne, už tady nic nemáme, ale oni byli tři. Kde je ten třetí? Tak, jak tady mám aktivovat panely, ty vole? Pomocí mimozemské sondy aktivuji modré bezpečnostní... You what, mate? Aha. OK. Jdeme dovnitř. Jsem doma. Teda, ne, nemůžu tohleto nazvat domovem, to ne. Nemáme tady mimozemskou zbraň, to jsem zklamaný avšak. Nevadí. A mimozemská helma, to mě zajímá. My teď máme KKK helmu. To je 5 brnění. Útoky zbraní udělí o 10% větší poškození. To asi nechci. A my si klidně můžeme. Mohli bychom si asi nasadit brnění, že? To by asi bylo moudrý tady. Tak, my jsme moudří ľudia. Mimozemský oblek jako vybavení, drž hubu, Randy Marshi. Tak přidá 8 brnění, přidá štít, který blokuje 2 úderu na začátku boje. To je dobré, ale to je hodně dobré. To je možná lepší než 8 brnění. To je možná lepší, že? Přidá 8 brnění, ale tohle je přidá štít, který blokuje 2 údery na začátku boje. No! Nemůžu se rozhodnout. Nechám to takhle. Dobrý. Takže musíme zase, kde pak to máme, mimozemská sonda, tady se teleportneme. Děkuji. Je tohle to už nějaký řídící panel, doufám, nebo něco? Aha. Tak. To bychom měli. A teď co, jako teď se tam portneme? Ještě tohleto zaktivujeme, tak počkat, tam jsou nějaký Judys. Tady jsou nějaký Judys, přátelé, takže to pobereme. Perfektní. Tak. No, uložíme si to, ale ono to fakt ukládá jenom... poslední checkpointy, se mi zdá. Takže když si dám teď nahrát hru, mimozemská loď. No, OK, to je v pohodě. Dámy a pánové, tohle to by bylo všechno pro třetí epizodu klacku pravdy. Byla to opravdu nařáchlá epizodka. Převážně díky tomu konci a uvidíme, jak to vyeskaluje všechno tady. Mějte se krásně, já budu rád za každý like a koment. A nezapomeňte prosím navštívit i popis videa. Je tam obchod G2A, PC hry velmi levně a na stránce Geekbank jsou má trika a mikiny. Mějte se krásně a zase příště. Naslyšenou.